Ahoj, ahoj. Vítej u dalšího videa Slouček. Jsem ráda, že se díváš na tohle video. A dneska jedeme do Karlových Varů. Protože určitě znáš Karlovy Vary, tak jenom jedna krátká informace na začátek. Jestli hledáš online lekce, tak můžeš mít lekce například z Wendy. A Wendy je dnešní průvodce. Wendy je tvůj průvodce, tvůj guide v Karlových Varech. A Wendy je taky jedna z 18 lektorek Slouček. No a jako vždy, všechny informace jsou na webu Slouček. Ale teď jdeme na to. Jedeme do Karlových Varů s lektorkou Wendy. Ahoj, já jsem Wendy, lektorka Slouček a dneska pro tebe mám video z Karlových Varů. Karlovy Vary, to je město na západě Čech. Možná víš, ale možná nevíš, že v Karlových Varech je každý rok, každé léto festival. Je tady Mezinárodní filmový festival. Asi vidíš a taky slyšíš hodně lidí. Je tady fakt hodně lidí, protože je festival. Tak se podíváme, co můžeš dělat na filmovém festivalu ve Varech. Dívám se, že někdo jde. Do Karlových Varů jsme jeli autobusem z Prahy. Cesta trvá asi 2 hodiny a 15 minut. Z autobusu vidíš českou krajinu, pole, stromy, vesničky. Když jsme přijeli do Varů, strašně pršelo. Tak jsme si na chvíli sedli do bufetu na nádraží a dali jsme si langoš. To je taková smažená placka s česnekem, kečupem a sýrem. Potom trochu pršet přestalo, ale chodníky byly pořád mokré. Nechtěli jsme mít hned první den mokré boty. A tak jsme se přezuli. Místo bot máme pantofle. A už jsme v hotelu. Moje kamarádka Petra měla ten den narozeniny. A majitel hotelu nám proto dal trochu whisky. Tak jenom trošičku. Trochu, prosím. A všechno nejlepší, Péťo. To je náš pokoj. Ukážu ti pohled z okna. Pojď. Bydleli jsme na Karlovarské kolonádě. Hezký, ne? V našem hotelu visel obrázek Varů před mnoha lety. Nevidím tam datum, ale tipuju, že to asi je 19. století. Nebo co myslíš ty? Po ulicích jezdily koně, ženy měly krásné šaty a slunečníky, muži měli obleky. No dneska to tady vypadá trochu jinak. Lidé nemají slunečníky, ale deštníky. A už nemají krásné oblečení. Ale architektura vypadá skoro stejně. To je kolonáda v Karlových Varech. Je to nejkrásnější a nejvíc turistická část města. Kolonádou protéká řeka Teplá. Víš, proč se asi jmenuje Teplá? Je to proto, že Vary jsou známé svými termálními prameny. Na termální prameny se můžeš dívat a taky je můžeš pít, můžeš je ochutnat. A
já jdu na to. Vidíš mě? Ahoj. Jdu ochutnat termální pramen. Tak pojď za mnou. Když chceš pít termální pramen, potřebuješ jenom hrneček nebo skleničku nebo nějaký kalíšek. Tak jdu na to. Fuj, mě to nechutnalo. Říkám, že to chutná jako kov. No ale asi je to zdravý. To je hotel Thermal. Tady se koná filmový festival. Před Thermálem je červený koberec. Tam přijíždějí celebrity a lidé si je fotí. Když jsi na filmovém festivalu, tak samozřejmě chodíš do kina na filmy. Ale já tady nejsem jako divák. Pracuju tady. Technik titulkář, vidíš? Tak ti můžu ukázat, jak vypadá zákulisí kina. Chceš? Tak pojď. Musíme doleva, dlouhou chodbou, rovně, červené dveře, po schodech nahoru a jsme tady. To je zákulisí kina. Do sálu vidím přes malé okýnko a taky tady vidím techniku pro promítání filmů. Kina ale nejsou jenom v hotelu Thermal. Tohle je kino v městském divadle, v krásném historickém divadle. A tohle je kino v hotelu Pup. To je pěkný, co? Ale moje oblíbené kino je kino Drahomíra. Je tam přátelská atmosféra a taky fakt super kavárna. A co ještě můžeš dělat na festivalu ve Varech? Můžeš si fotit selfiečka s červeným kobercem, můžeš jít na koncert, můžeš si dát teplou oplatku, teplou sladkou oplatku, můžeš pít prosecco, vidíš? Prosekárna, prodávají prosecco. A taky můžeš jít plavat do termálního bazénu. Ten malý bazén má 38 stupňů Celsia. To je prostě bomba. Můžeš jíst dobré jídlo a pít dobré pití. Vosa vlezla do Aperolu. Viděl jsi vosu? No, ale během festivalu je ve Varech fakt hodně lidí. Jsou tu davy lidí. Pokud taky nemáš rád davy lidí jako já, mám pro tebe tip, kam jít. Kolem Varů je hodně kopců a lesů, kde jsou krásné výhledy na město i na přírodu. Já jsem šla na Goethevu rozhlednu. A už jsem nahoře. Obvykle nemám ráda výšky. Mám velký strach z výšek. Ale na téhle rozhledně jsem velký strach neměla. To byla docela dobrá rozhledna. Dole v rozhledně je malá kavárna, kde si můžeš dát nějaké občerstvení, nějakou svačinu. Já jsem si dala toast a kofolu a chvíli jsem si četla a odpočívala. A jdu dál. Goethova rozhledna, tam jsem byla, a 3 kříže, tam jdu. Jdu po žluté turistické trase. Vidíš žlutou značku
na stromě. Les jsem měla úplně celý pro sebe. Nikde nikdo. Jako v pohádce. A už jsem na další vyhlídce. To jsou 3 kříže. Můžeš říct hodněkrát 3 kříže? 3 kříže, 3 kříže, 3 kříže, 3 kříže. To není úplně lehký, to je dost těžký. Dole je Karlovarská kolonáda a naproti na kopci je další rozhledna Diana. A víš, proč se to jmenuje 3 kříže? No, koukej, proto. Tak jak se ti líbily Karlovy Vary? Napiš mi do komentářů, jestli jsi někdy byl nebo byla ve Varech a jestli bys chtěl jet. A jestli bys chtěl jet na filmový festival. A co bys dělal na festivalu ty? Tak se zatím měj. Tak ahoj!